Servus lidi, já vás vítám u dalšího let's play ze hry Shakes and Fidget. No a tenhle let's play nevím, jak bude úplně dlouhej, budeme hlavně na V6, protože na V15 nemám úplně moc co dělat popravdě, takže je možný, že pokud by byl nějaký kratší, tak přečtu fanouškovskou poštu, která se mi zase tady na S15 nahromadila za těch pár týdnů, kdy jsem ji nečetl, takže je dost možný, že se toho dočkáte v tomto videu opět. No a asi tak, bohužel mazečky už jsem tady dneska dělal, protože jsem úplně neplánoval jakoby to, že se dostanu k točení, takže mazlíčky tady zkoušet nebudeme, respektive mazlíčkovský útoky a podzemí tady nedávám, takže to taky nemá cenu. Tak, myslím, že mi tady od minulého dílu padl novej jakoby drahokam do nějakého itemu, ale teď si nejsem jistý do kterého. Jestli to byl ten prsten, to nevím, jestli jsem ho měl už nasazený minulý let's play. Myslím, že neměl, takže tady ten prsten už mám nasazený, padl mi krásný drahokam velký na inteligenci 522, jakoby plus 522 inteligence, to jsem já úplně mega rád. No a mám teda tady ještě hůlku, do který pak dám někdy drahokam na výdrž, abych s ním mohl zkoušet tam toho šuldu, tam toho koma komandéra a hlavně minipudla, protože má velký rozptyl. No a pak ještě pásek, který si teda nasadím asi až hodně po čase. Zatím hrám asi na Marka, protože momentálně, když mi padne dobrý drahokam na inteligenci, tak mě mnohem víc vylepší to, když ho dám třeba tady do toho brnka nebo tady do toho talismanu, protože tady mám špatný drahokamy a to, že je tam vyměním ty drahokamy, mi dá daleko víc statu, než kdybych nahodil tady ten náramek a dá tam třeba stejný drahokam. Doufám, že mi chápete, pokud ne, tak asi neumíte počítat. Tak jo, my začneme tenhle let's play útokem na Syra Hakana, takže měli bychom ho dát, ale bohužel jsme ho dali, bohužel, ono, jako Syr Hakan je velice nevypočítatelný. Jinak, tady myslím, že tady stínový a stínový jeho a vodního mazlíčka mám dneska na krmenýho na max, přesně tak, takže mazlíčí krmit nemůžu, tady na ten drahokam si šetřím, tenhle ten bude na propláchnutí časem. Asi, jo, nějak tak bych s ním měl počítat. No a portál jsem taky zkoušel, takže my tady můžeme dát pár pokusů na koma komandéra. Ještě jedna taková menší herní událost, nebo událost, taková změna. Proplachoval jsem mob, který jsem měl dřív na Markovi ve věži a padl mi kosmodrom na Kunigunu, který sice, já jsem tady měl zbraň na tripla, ale tadyhle ten kosmodrom bývalej, teda ne kosmodrom, mob jsem proplachoval, nevím, jestli jsem říkal kosmodrom, mob jsem proplachoval, padl mi kosmodrom, no tady ten kosmodrom má daleko větší atak, což je na zbraní nejvíc důležitý, takže Kunigunda už má zbraň na všechno a je trošku lepší. Tak, my můžeme zkusit koma komandéra, level 440 ve stinným podzemku, uvidíme. Sorry, teď jsem myslel, že někdo přišel dom, takže jsem tak jako trošku spozornil, ale já s tím problém není, ale já to úplně nemám rád, když tady hnedka za dveřma je vstup do bytu a to je úplně hrozný, protože já prostě nemám rád, když mě někdo slyší, jak tady kecám blbosti do počítače, protože samozřejmě pro mě to úplně blbosti nejsou, pro vás asi taky ne, ale čtyřicátníky nikdy nezajímá asi, jak pan Kugi komentuje Shakes and Fidget, protože to je hra pro trošku mladší generace, i když Demonko je taková výjimka potvrzující pravidlo. A samozřejmě já vím, že to hrajou i starší hráči, ale ti asi nekoukají na moje videa. Tak jo, koma komandéra jsme nedali, víc asi nemá cenu ho zkoušet, protože je opravdu very hard. No a tady už teda asi nic neuděláme, pak můžeme teda zkusit ještě buď tu poštu přečíst, nebo arenku si ještě dát jednou, takže jdeme na V6, kde už mám odjetou touhu. No a nic tady asi nechci, můžu zkusit jednou tady protočit, i když to bylo asi trošku zbytečný, protože opravdu nic nepotřebuju. Ještě co bych mohl, tak tady mám 31 vojáků a tady mám hodně těžkýho frajera. Jakože hodně těžkýho, ale pokud ho porazím, získám od něj 200 000 dřeva. To se může hodit. Takže já ještě počkám. Myslím si, že jo, jeden se cvičí 10 minut. Tak já počkám ještě aspoň na jednoho vojáka, pak ho můžeme zkusit na něj zaútočit a uvidíme, jestli ho dáme. Takže na to se taky můžete těšit, no a my tady jdeme na V6, kde jsem myslím od minulého videa nasadil tu přilbu. Jo, takže tady mám ještě, a ne, přilbu jsem možná měl, ale nasadil jsem mluvící hlavu zombie, takže už mi tady chybí jenom ta šála nasadit od epického eventu a budu jakoby full, nebo prostě budu už mít na sobě všechny itemy, které jsem protočil o epickým eventu. Tak, já jsem takhle celkem rozkecaný, to je celkem fajn. Wow, ten má krásný černý drahokam, tak to jako respect boy. No jo, já jsem hrozná kecka, já prostě když se rozkecám, tak jedu jako motorová pila. Bohužel nedali jsme arénu, což je teda špatný a do podzemí můžeme trusit nějaký mazlíčkovský podzemíčko, ale tady to nedám, tady taky nedám, tady možná, ale spíš si taky myslím, že ne. Devar proti mágovi, tak jako kdybych ho nakritoval toho mága, tak by mohl padnout, no ale by musela být asi hodně, tady by museli padnout dva kryty ještě. No, zkusím ještě jednou, plz. Oh, tak ještě jednou.
není to úplně beznadějný, ale spíš až příští video. Ještě jednou bych zkusil tady ptákopala, to taky nedáme, bohužel, takže to už zkoušet nebudu, mazličkovský podzemí nemá cenu vyklikávat. No a my se můžeme pustit do stěnýho pozemka tady na V6, kde máme stivýho holomka. Takže toho bychom dneska mohli dát a pak se samozřejmě podíváme ještě do věží, to se nebojte. Věže bychom určitě, nějakou věž dáme určitě. Krásný kritik na skivý holomka. Super, chtěl jsem říct, pak ještě jeden a on padl ještě jeden, takže padlám bombový rukavy se namákat, ty se budou určitě hodit. Bohužel teda ne na mě, ale na magickýho marka do věže určitě. Že jo? Yep. A tyhle se dají propláchnout? Nedají, bohužel. No tak zatím tam necháme ty testy a počkáme si na nějaký drahokámek. Takže super, dali jsme stivýho holomka bomba. No a další tady máme zuřivýho vlka, tak uvidíme, co dáme. Jinak teďka už nám zase může padnout klíč od dalšího stínýho podzemka, takže ale to teďka jakoby na tenhle můj level to bude ještě těžší, je asi těžký, je výhodnější pro mě teďka zkoušet toho zuřivýho vlka. I když už budu mít ten klíč, i když to je lučištník a ten je teda hodně hardcore, tady si úplně nevržu, když tohle to byl škoda, to byla strašná škoda na zuřivý vlka, toho jsme mohli dát, škoda, že jsme nedali, ale stane se no, to je takový ten životní prostě osud, že zuřivý vlka prostě v životě nemáte šanci dát. Wow, tak jsem se úplně, ty pičo, co to je? Asi tak nějak, tak nějaká taková byla moje reakce, když jsme sundali teďka zuřivýho vlka, máme teda item na mě, který já asi teda nebudu potřebovat, každopádně level a máme. No a tady mám tu šálku, takže to potřebovat nebudu, ale tak určitě někam doví, že se to bude hodit. Na mága budu mít tady tu šálku potom, takže Kunigunda nebo Var. Když počítám, i když, jo, jasný. Na šálku prdím, na šálku starou prdím a semka hodím tohle sto potom. Jo, takže to si taky nechám. Do příště, můžu zatím vylepšit pomocníky, bombička. Mrknu na pevnost, kde můžem zkusit někoho sfarmit, teďka v mezičase. O, pěkně, ten nám trošku něco vydělá, pokud ho porazíme ho, v pohodě. Ten nám hodně vydělá, super, takže jsme si vydělali nějaký dřívko, to je bomba a samozřejmě kameny. No a další v našem skvělým pozemku je zlý bandit level 224, což je bar, takže uvidíme, no, Kunigunda musí zapracovat, no, klasika. A bohužel Kunigunda úplně nepracuje, takže zkusím ještě jeden útok. Bohužel, nepadl. Tak, jinak bych chtěl upozornit na to, že co jsem tak jako pochytil, tak příští víkend možná, říkám možná, bude Shake zase slavit výročí, což v praxi znamená to, že se spojí všechny eventy plus akce na houbičky, takže pokud to klapne a je někdo, tyjo, tu webku mám dneska opět strašně blízko sebe, na té webce mám skoro jenom celou svoji hlavu, to musím nějak vychytat do příště, to by mě iritovalo, no, to je, to jsem si zkušil pozdě. Pokud byste mi chtěli půjčit nějakou postavu na epický event, který možná, zjistěte si to na fóru, jestli tak bude, ale možná bude společně s akcí na houby už tenhle ten víkend, tak mi můžete poslat svoje postavy, protože tenhle ten víkend já bych neprotáčel svoje postavy, takže no maximálně pár hub, opravdu teďka jenom pár hub, konec 15, takže rád protočím nějaký vaše postavy, aby byly třeba 2-3 party z epického eventu. Tak jo, my jdem teda do věže, kde máme hloupou princezu na 268. Tak, jdem zkusíme ju. To nebylo špatně pokud ze strany pomocníků, ale to musí jít ještě maličko víc. Chtělo by to novou, to jsem si teď uvědomil, můžem zkusit koupit novou zbraň na Vara. No, jenomže nám budou padat samý zahoubičky, že jo. Wow, na inteligenci, ale s malým rozstýlem, to je škoda. Ten malý rozstýl, to je škodíčka. Co tady? No a tady mám skoro vlastně větší damáž. Moment, o kolik se mi zvyší damáž? O 80 tisíc, aha. No nic, tak tohleto zbraň já nasadím, i když nemá zatím slot na drahokam. Teda zatím ne slot na drahokam, zatím nemá drahokam. No a tohle zkusím na Vara, padl na Vara, ale na inteligenci, tak můžu podívat jak na tom s damagem. OK, tak ta zbraň Varova není tak špatná, takže mám tady ještě na Markovi nachystanou zbraň, do který můžu vložit drahokam, super, dobrý vědět. My teda jdeme dát na hloupou princeznu, teď to byl velice dobrý pokus ze strany pomocníků, hlavně ze strany Marka a barbarskýho Berta, takže zkusíme hloupou princeznu dát. Jinak, u minulýho, pojď, nech mě. Dobrý, pěkně, nice, super, na Vara krásný, bomba. Rukavičky. U minulého videa se zvedl úplně hrozný flame o tom, že zase prostě, že brám houby jakoby ohledně toho cechu na tom novým serveru a že ať ty houby tam dám sám prostě do toho cechu.
a že prostě zase houbaři si nezahrajou. Vy lidi, vy jste asi zabednění, nebo mě vůbec neposloucháte, nebo to video přeskakujete, já nevím jako to, ale ty prostě, já prvně vezmu, ano, prvně přiznávám, vezmu houbaře, který do toho cechu dají nějaký houby, ale potom samozřejmě si zahrajete i vy normální hráči a já vás do toho cechu naberu, protože tolik houbařů tam stejně hrát nebude, nebo tolik lidí, kteří budou ochotní dát houby do cechu, takže se jako nebojte o tom, že nebojte se o to, že bych já bral jenom houbaře do toho nového cechu na tom novém serveru, nebo o tom, serveru, na kterým bude právě nová série, to se fakt jako nebojte. A hlavně, ty já nechápu ten hejt, jako to je pro dobro všech, když tam budou vyšší bonusy a víc míst v pevnosti, takže nechápu, jako, ale nikdy se nezavděčíte všem, takže nevím, no, necháme to tak a pokud zase s tím někdo bude mít problém, tak můžete jít do prdele, můžete si jít koupit na někoho jiného, protože jestli je tak strašný pro vás nepřekonatelný problém, že já prostě chci mít vysoký bonusy ve svým cechu, tak prostě s váma není normální rozumná domluva, anebo mi prostě jenom závidíte. Takže požitkový závislák na 270, dali jsme ho načko nějaký skvělej, to nějakou skvělou zbraň na Queen Gunu nebo na Vada, padl opasek, na, teda opasek, náhrdelník naštěstí. To jsem úplně přesně nechtěl. Tady máme Anastázii Rublienkovou. Rublienkovou, ne, to byla nějaká jiná, tyjo, kdo to byl, nevím, to je jedno. Rublijovku, takže tu zkusíme sundat, je to teda lučišnice. Ale magický Marek proti ní perfektně zabojoval, tak to zkusím dát ještě já a uvidíme, jestli padne. Tady musel být hodně velký, když počkej, teď nech mě! Teďka prdíme na to valiťák, ale prostě 429 healthů z 3 360 000. Wow, tak jo, ok, přiznám, teď jsem měl trošku halus, to valiťák teda můžu vyhodit, no a ok, chápu, tohle co byla halus, dobře, někdy tu halus mám i já. No a další, koho tady máme, jsou neužitečná užitková zvířata. Ok, asi jsou líní a nechcou pracovat, ale normálně by pracovat měli. Ok, já tady mám furt tu obálku, na který jsem měl napsaný prostě nějaký shity. No, stane se, bohužel, tak jsme je nedali, tady ty užitková zvířata, neužitečná užitková zvířata. Tak je zkusíme proklikat, tak do 130, hup, oh shit, to neklaplo, pojď mi, ale no tak. Neříkej mi, že teďka tady ta věž bude odolávat. Nevěřím, 7 mega to musím vzít, pokud dám nějaké kritiky. A pokud oni nebudou dávat kritiky, prosím kritik, nech mě, ty. Tak teďka se mi ta karma vrátila. Tohle jsem měl dát, bohužel se tak nestalo, 11 mega opravdu je těžký pro mě vzít, 14 mega je ještě těžší. Tak mám poslední dva pokusy, 13 mega nevezmu, to je moc. Poslední pokus na neužitečná užitková zvířata v tomhle tom videu. No, ok, tak dneska jsme je nedali. Tak já se ještě, jo, mám teda nějaký albumis, no a já se vrátím ještě na S15, kde můžem zkusit ten útok, až ohodnotím ty postavy za 2 minuty a 12 sekund. Mám ho tam ještě toho frajera? Jasný, toho dáme lidi, věřím si, to bude útok století. No a my se teda přečteme fanouškovskou poštu, jenom tak nějak v rychlosti. Fofolo, ahoj Kuky, jsi výborný youtuber a pokračuju v tvorbě dále. Díky Fofolo, díky moc. Ahoj super youtuber, pokračuju v tom dále, děti to odnotíš mi prosím, my prosím postavu, díky. Hele, super, epiky se slotem, výborně, zbraň na zbraň, by mohl být slot na drahokam a drahokam v ní samozřejmě, ale chápu, že třeba ti nepadlo dlouho žádná, tak tam samozřejmě hraje největší roli ten damage, no a jinak si myslím, že nemám co vytknout, parádní postava, Korene. Tak díky moc za zprávu. Jsi mega super youtuber, asi. Věřím, že to dotáhneš třeba na 500 000 odběratelů. Lidi mě bude bohatě. Můj cíl prostě 10 000 odběratelů. Pokud nebudu točit nic jiného než Shakea a skončím u Shakea, tak 10 000 odběratelů je prostě max, čeho chci dosáhnout a pak už je mi to úplně jedno. Takže tak. Ale možná i víc, než jsem jasnovidec. To asi opravdu nejsi, protože půl mega, to asi nepůjde. Máš mega super videa, na tvoje videa se koukám skoro 5x za den, proto si myslím, že jsi nejlepší. Protože si myslím, že jsi nejlepší hráč SF. Díky, já si to taky občas myslím. Plus přečky tebe videu a pozdrav mě, díky, a jsi mega borec. PS, na tomhle serveru hraju jen a jen kvůli tobě a taky protože mě SF baví. Takže já díky za skvělou zprávu Obis Adame, nějak tak. Čau, odnotil jsem prosím postavu na světě 20. Sorry, ne, hodnotím jenom na S15. Tohle to je Aja. Máš fakt dobrý videa SF, díky Joey. Ahoj, odnotíš mi prosím postavu ve videu, děkuju, tak jako nic extra si tomu nenapsal, tak jenom tak zběžně, tenhle item bych vyměnil, no a rozhodně ne item naštěstí, teda drahokam naštěstí, rozhodně bych tam dal na
na sílu nebo na výdrž, a jinak si myslím, že ty rukavičky bys tam taky mohla začít nějakej nějaký item se slotem, jako nějaký rukavičky se slotem, ale jinak si myslím, že fajn, ne, ta postava, chápu, že se tomhle tomu nebudu nedají úplně jakože nějak super často měnit itemy. Jo, itemy. Jo, takže prostě ti třeba dlouho něco nepadne, takže máš nějaký starší item, s tím se počítá. Mám zájem o tvoji postavu, hej kámo, sorry, já svoji postavu nedám z ruky, minimálně ne tuhle, ne, žádnou svoji postavu nedám z ruky. Sorry, si bode sem ten, zkusil se na tebe dívám, jsem tvůj fanoušek. What? Tak asi jo, tak díky, že jsi můj fanoušek, nejmenuji si, a jako jsi můj neoblíbenější youtuber, zase pěkně prosím, otoč mi postavu. Fajn, rozhodně ne, dravokam naštěstí úplně na houby, vyměň. Dobrý, hele, asi nemám co vytknout, myslím si, že parádně je ta postava. Jsi dobrý youtuber, dal jsem ti odběr, díky, Merylavsi. Kolik se mám dělat, když mi padl černý diamant a nevím, kam ho mám dát. Hele, to už jsem ti myslím psal, a pokud, tak nikdy černý drahokami nedávajte do zbraně, protože zbraně měníte nejčastěji. Dejte si to, nechte si ho třeba, dejte ho do nějakého epiku na tripla, který vám padne, ale nikdy ne do zbraně, jo? Černý drahokami ne do zbraně. Ono to sice vypadá dobře ve zbraní, ale daleko více vyplatí to dát do jakéhokoliv jiného itemu, nejlíp do epiku na tripla. Promiň, jestli toto píšu po druhé, asi jo, to asi po třetí, kámo, to píšeš. Ale chtěl seš odnotit postavu, ok, potom se k tomu vrátím. Lenny mi tady psal, že se kouká na videjka, jak jsem musím dala v tom speciálu, takže zdravím Lennyho, pokud se kouká. A jakoby máš super videa, bez tebe se fakt vidím, odnotit musím prosím postavu, děkuji. Velonko, já děkuji za super zprávu, no a postava je samozřejmě perfektně najetá, protože tady v tom vysokým levelu fakt bomba. Myslím, moc pěkná postava, nemám co vytknout. Čakuji, mohu se ptát, tu soutěž jsi smazal, žádnou soutěž jsem nesmazal, soutěž vyhlášení všech soutěží normálně proběhlo. A když jsi super youtuber, nepřestávej točit, odhodil by si mi prosím postavu ve videu. S pozdravem David Villa. Tak to je samozřejmě zase perfektně najetá postava, takže nemám asi co vytknout. Myslím si, že je skvělý. Tady by možná mohl být normální item se slotem, protože to si myslím, že by tě boostnulo jako víc, bylo by to lepší, ale to nechám na tobě. Myslím si, že jako fakt nemám co vytknout. Hele. Tyhle si zprávy všechny smažu po videu a k ostatním, co jsem ještě nepřečetl, se dostanu v nějakým dalším kratším videu, co bude. Tady mi padla švestka vodní, takže tak jinak nemůžu prostě odnotit postavy 3/4 hodiny, to fakt nechci. No a my tady jdeme zkusit ještě na závěr toto videa sundat tady pana Goodmana V3.0, takže jdeme na něj, to bude epický. Takže máme 33 vojáků proti jeho 26 lučišníkům a nějakým a vyžzgí samozřejmě a jeho obraným mágům s tím, že moji vojáci jsou daleko lepší než všichni jeho obránci. No a vypadá to, že to bude hodně těsný, ale teďka už je jasný, protože já mám vyšší válečníky, on má nižší čaroděje a mám už těch válečníků víc. Takže ho sundám a získal jsem od něj 406 tisíc dřeva. Wow. Kameny jsem teda neviděl, ale toho dřeva jsem viděl fakt mrtě. A mrknu se, jestli můžu vylepšit bojový mágy. Tak asi ne. Tady prostě tady v té pevnosti to je strašně těžký na tom na serveru, protože já jsem v ní hrozně vysoko, tak kolem mě jsou sami těžcí a pořád mě farmí, takže není to úplně lehký. Každopádně já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, hrozně zanechte like, já se to budu opravdu rád. Můžete se registrovat do nějaké hry, která je v popisku videa a tím mě podpořit. No a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Shakes and Fish, zatím se mějte a čus.